Marysia. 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 Ani smrt nás nerozdělí. Krásný, příjemný den. Hele, dnešní kafařina bude mít tak trošku takový jiný ráz, jo, než na kterou jste zvyklí. Dnešní káva bude s příběhem. A jelikož jsem objevila díky mé sledovatelce jedné, Ivy, to je kolegyňka od tramvají, objevila jsem jednu výrobnu kávy, která nese název Garáž Coffee. Tak jsem se rozhodla, že trošičku změním v tomto případě koncept kafařiny, aby to i pro vás bylo ještě více zábavnější a ještě více poučnější, protože jak jsem řekla, tohleta káva bude s příběhem. Ani nás smrt nerozdělí. A Marysia. Co to má společného? Tak zcela určitě víte, že se jedná o divadelní hru Bratří Mrštíků. No, o tom si něco řekneme v každém případě. A mám tady pro vás ještě jedno malé překvapení, protože samozřejmě, že po skončení i této kafařiny, až to kafíčko ochutnáme, jo, tak proběhne losování, protože jeden z vás tuto kávu vyhraje. A vyhraje přímo tuhletu plechovku, kterou držím v ruce. A pozor, malá změna. Z této plechovky nebude nic odebíráno a dostanete ji v takovém množství, jakou jsem jim zakoupila od firmy Garáž Coffee. Samozřejmě ovšem, jak bych mohla tuhletu kávu ochutnat, když to neotevřu. Já tady mám už vedle balíček, vy ho vidíte. Tohleto je káva, stejná, akorát je trošku v zjednodušeném balení, jo. Je to káva od stejné firmy se stejným názvem a se stejným složení. To znamená, že z tohoto odsypu si pro sebe, vlastně de facto nechám si to celý, abych si tu kávu i na několikrát vychutnala do té doby, než nás smrt rozdělí, nebo tady jak píšou, tenhle ten slavný slogan z té divadelní hry, ani nás smrt nerozdělí. Tak já věřím tomu, že to nebude tak brzo, jo. A že si takovýhle kávičky ještě ochutnáme do sytosti a do lačnosti, hele. Tak, hele, nebudeme to zdržovat, protože já jsem teda zvědavá, jak ta káva bude. Tady, tuhle tu kávu dávám ad acta, jo. Tahle ta bude prostě pro vás. Tady, jak je, jo, tak bude takovéhle balení, originál zabalené. Přijde jednomu z vás, kdo ji v kafařině vyhraje. Tak, odtrhneme to, doufám, že to půjde otrhnout. Počkejte, já jsem si tady sem nevzala nůžky, tak to aspoň takhle trošku udělám tím šimbelem, i když ono to má tady tu pečeť. Ono to tam půjde takhle. Jo, dobrý. A i to klidně můžu roztrhnout, protože jako tohle to stejně nepůjde k vám. Ještě to takhle udělám, nevím, měla jsem si vzít nůžky. Nepočítala jsem s tím, že to má firma Garáž Coffee takhle krásně zadělaný. Není to taky papírový sáček, ale je to takový ten z té neprodyšní hmoty. Jo. To už jsem taky zažila, balení kávy v tomhletom. A teďkom pozor. První dojem při otevření tady tohletoho patentku. Jo. No, to je vůně. No, to je nádhera, přátelé. To je, hele, škoda, že to nemáme tady ve 4D, abyste si to mohli k tomu přišichnout. Nevím, jestli jsem to v úvodu říkal, ale to, když tak zopakuju ještě jednou. Jedná se o kávu složení dvou asijských arabik, jo, v poměru 80% a 20% indický robusty.
Takže je to směska. Jo? Ono hodně se jako tyhle ty kávy takhle míchají, protože mícháním těch káv se získá neočekávaná chuť takovou, jakou bychom chtěli získat. Já vždycky mám rád jedno zrníčko ochutnat. Je to dobrý. A samozřejmě, že nebudu tuhle tu kávu dělat v žádném French pressu, ale udělám ji na způsob esembáckýho. Co je to esembácký? Vy, kteří mě sledujete pravidelně, tak víte, že to je hláška od Milana Dočekala. A vzniklo to, on to samozřejmě taky nemá ze své hlavy, ale vzniklo to ze seriálu 30 případů majora Zemana, konkrétně z dílu Prokleté dědictví, kdy na v dolech v Kladně, teda respektive v administrativní budově, kam přišel Honza Zeman vyšetřovat případ, tak tam potkal svoji dlouholetou lásku Blanku. A ona mu tam pomáhala s tím případem a on říká: Honzo, můžu pro tebe ještě něco udělat? A Honza Zeman řekl: kafe. Poctivý esembácký kafe. Tak od toho vznikla to slovo esembácký. To znamená, že vy, kteří tuhletu hlášku nepoužíváte, tak ji zcela určitě začnete používat, protože se jedná o klasického Turka, jelikož Milan Dočekal má rád klasického Turka. Tak já jsem si řekla, že si dneska tady z týhletý Mariši udělám Turka taky. Káva se musí umlít, já jsem tady seštelovala, já jsem měla minule na jemně mletý, protože jsme vařili v Čezvě, to znamená, že musím trošku ubrat, protože tohleto káva na Turka nesmí být zase jako popílek, jo? Takže uberu trošku a snad to bude potom dobrý. A budeme mít! Jsem zvědavá, jestli teda z Garage Coffee nekecají, protože oni říkají, že všechny ty kávy míchají tak, aby měly jedinečnou chuť. No já jsem zvědavá, má z toho prej vylíst hořká kořeněná chuť. No, tak uvidíme. Já už mě se bolí ruka, já si musím vždycky odpočinout. Jo, byste chtěli ten příběh, že jo, který jsem vám slibovala. Mariša, znáte to, divadelní zpracování, filmový zpracování. Dokonce i scénka s Kajzrem a s Lábusem, jo, to si taky připomeneme. Ale jaký byl ten základ? Hele, v roce 1894 bratři Mrštíkové, teda divadelní tvůrci, že jo, tak napsali tuto divadelní hru Mariša. Jako ona to byla víceméně fikce. Ovšem fikce tak trošku jako převzatá s takovým volným zpracováním z životního příběhu Marie Horákové, která žila v Těšanech, což je na Moravě, že jo? Tak oni pocházeli z Brna, takže prostě jedná se o příběh z Moravy. No a jak tedy jako to volné zpracování, tak hele, kdo viděl tu divadelní hru nebo viděl filmový zpracování, že? Tak ví, že Mariša se provdala za bohatýho mlynáře Vávru, jo, který celé to její manželské soužití, které se s ním prožila, že? Do té doby, než ho otrávila, tak on ji terorizoval, mlátil ji a tak dále a tak dále. No a ono se tam těch, hele, ona to byla doba, kdy prostě jako si holka nemohla sama jako určit, jako že si vezme nějakýho jako chlapa, že jo, to vždycky jako jí určovali rodiče, jo, a taky chodili takový ty dohazovači, takový ty kecalové, jak známe z Prodaný nevěsty třeba, že jo, který prostě jako byli za to placený, že dohodili jako dobrou partii, no. No, tak tedy starý Lízal, což byl fotr Mariši, že jo, otec, tak ten prostě si nějakého takového dohazovače jako vzal a ten mu dohodil právě starého Vávru, jo, protože tam nešlo, hele, taky ten otec jako neměl zájem, jako aby dcera byla šťastná, že jo, tam šlo o prachy, o věno, jako dostane. Já bych teda nechtěl žít v této době, protože v této době, jo, odkud pochází ta divadelní hra,
nebo z toho období, tak to se řešily úplně jiný problémy, než se řeší dnes. Jo. No a ty děti prostě byly závislí na těch rodičích a na tom věnu, že jo, protože by je mohli taky vydědit. I když ono teda někdy jako, dám takový příklad, že někdy se tohleto děje jako dneska, že třeba rodiče rozmlouvají partnera, že jo. Hele, ale nebyla by to správná zápletka, aby se tam neobjevil milenec. A tím milencem byl Francek. A Francek byl chudej, miloval Marišu, jo. A tam byl prostě jeden problém, že musel na vojnu. No a když teda jako on z té vojny přišel, že jo, tak Mariša už byla vdaná. Vdaná za starýho Vávru. No ale on za ní Francek les do Blejna. Jo. A hele, to si někdo vyprávět. Asi nevím, jako co tam spolu dělali, ale starý Vávra já si musel přistihnout, protože vyták bouchačku a Francka chtěl zastřelit. Jo. Teď mi není jasný a nepamatuju si, jestli ho zastřelil, anebo jestli ho nezastřelil, ale v každém případě Mariše už toho jebo, protože, jako říkala, jako takhle to už dál nejde. A jednoho krásného dne uvařila Vávrovi kafe. A teďko narazím na tu scénku. Na tu scénku! Pan Kaiser, pan Lábus na scénu. Jo, pamatujete si tu scénku, jak tam pan Lábus, ten představoval tu Marišu, on tam mele to kafe a teďko on ten hlas, který ona slyší, že jo, od toho svýho manžela, který terorizuje, tak slyší, odkud máš to kafe? A ona, očida, a proč ne ze spolku? Měli zavřeno. Jo, vždycká, kdo to nezná, tak si, já vám to dám do závěrečné, takhle, do závěrečné obrazovky asi ne, tam dám kafařinu, ale dám vám to do popisku videa, abyste se na tu scénku podívali, jo. A vlastně, pokud najdu nějaký odkaz na ten film, tak vám dám i odkaz na ten film, protože především vy mladí třeba vůbec nevíte, jak tenhle ten příběh byl, jo. Hele, v každém případě jako Vávra na ta brka, jo, protože ona ho otrávila a otrávila ho jedem, no tak... Hele, de facto asi patrně ho měla po ruce, protože dřív se tím jedem, kterým ho otrávila, tak se hubili hlodavci, jo. Počkejte, za chviličku, já to musím zalej. Jo, protože voda se mě akorát odrazila, tady, na to. Já to zaleju a budeme pokračovat. Tak, jo, je, ta voní. Kávička je zalitá úplně skvěle a správný esembácký se dělá těma tím způsobem, že teda dáte lžičku. A já mám ráda silný, tak dám takhle dvě lžičky. Čerstvě namleté kávy, protože esembácký se má dělat s čerstvě namletou kávou. A když budete zalívat, jo, do skla, jo, jakože já mám ráda tohletoho turka ve skle, tak samozřejmě tam dejte lžičku, aby vám ta sklenička nepraskla. A nejdřív ho zalijte takhle do půlky, abyste tu kávu jaksi přetrhli, jo, takhle se to dělalo od jak živa, že jo, přetržený kafe, jo, turek, ten musí být. To bude asi patrně česká specialita, protože to v cizině nikde neviděla. Ale je to dobrý. Počkáte chviličku, jo, dejme tomu půl minuty, jo, a tak. No a pak to kafe, nebudete to míchat ještě, vůbec to nebudete míchat, nebudete na to vůbec šát. Pak to kafe, takhle dolejte a podívejte se, jakou vám to udělá krásnou pěnu. Jo? Takže tohle je správný esembácký kafe a la Honza Zeman. A Milan dočekal. Tak, tohle to dám tady stranou, aby nám to tady nepřekáželo. Výborně. A budeme si povídat dál. No a dostaneme se k tomu jedu. Říká vám něco oxid arsenitý, neboli taky lidově řečeno utrych. Odbornější název je otrušník. Jo? Ale myslím si, že utrych, tenhle ten název znáte, protože se vždycky tak nějak, a hlavně v těch starých filmech, nebo v těch starých knihách se to psalo, že prostě jako to chutná jak utrych. To znamená, že jako hele, ono ale ten jed, jo, ten oxid arsenitý, je bez chuti, bez zápachu. To znamená, bylo to o to složitější to rozeznat. Nicméně velice zákeřný jed, který nepůsobí okamžitě jako cyankály, teda jako ten, že jo, kyanovodík, nebo to je jed, prudký jed, jo, který vlastně působí okamžitě. No a
Tenhle ten působí pozvolna, to znamená, že když ho vypijete, nebo sníte, nebo něco takového, a stačí 0,3 gramů, aby vás to zabilo, tak ta smrt přichází pozvolně, protože vlastně se vám intoxikuje prostě celý vnitřek, hlavně to zasahuje ledviny, játra a tak dále a tak dále. A smrt přichází až po několika hodinách, kdy se dusíte, zvracíte. Já nevím, já mám prostě blbě, nedokážete si vybavit, co se s váma děje a tohleto, až nakonec prostě jako natáhnete brka. Mě velice pobavilo tady od této firmy, že prostě jako si na tom udělali nějakou svoji reklamu, protože to je for. Tohleto je fakticky dobrý for. A jsem zvědavá, jestli ten for bude dobrý taky v rámci toho kafe, protože ono se taky něco napíše, jo, něco se prezentuje a pak je prostě pravý opak. Jo, ještě hele, k tomu, já jsem říkala, že to je fikce, ano, je to fikce a jmenovala jsem tu paní, protože bratři Mrštíkové ji asi patrně znali, že jo, v těch Těšanech a ona žádnýho manžela jako ve skutečnosti neotrávila, ta paní Horáková, jo. Ona spíš naopak prožila s ním celý život, ale asi v nějakém utrpení. Hele, oni měli 7 dětí, 4 zemřeli, ale to v té době nebylo nic jak extra, že jo. Ale bratři Mrštíkové vycházeli asi jako právě z toho jejího vyprávění, že prostě jako to má těžký doma, že prostě ten manžel jí terze, tak oni na to udělali prostě tenhle ten příběh té Mariši. Jo. Nemohli se ani inspirovat tím, co stojí na jejím náhrobním kamenu, který je v Těšanech. Jo, tam, kdo to zná, kdo tam je, tak se tam klidně můžete na ten hřbitov podívat. Protože na tom náhrobním kamenu stojí tenhle ten nápis. Napsáno drama, prožito větší. To znamená, že paní asi patrně za to života prožila daleko větší trauma a třeba možná se zmínila, že by bylo dobrý zprovodit toho manžela ze světa, jenomže jako dřív, když se tohleto stalo a byly jasný důkazy, že to bylo třeba ze zištních důvodů, tak ženám, a to bylo v nejednom případě, hrozil trest smrti provazem. Asi patrně tohleto hodně těch vražetkyň drželo prostě zkrátka tím, že prostě k tomuhle tomu nedošlo jako nikdy. Tak. Já teďkon si nevybavuju, člověče, závěr té divadelní hry, jako jestli tam Mariša byla nějakým způsobem odsouzená. Já se na to budu muset podívat na ten film. A to zase, hele, to zase nechci dělat jako nějakou chytrou, jakože teď to přeruším a půjdu se podívat a řeknu vám to tady do toho taky. Nemůžu vědět všechno, že jo? Co ovšem vím, že si teď dám tohleto výborný esembácký. Teď už to můžeme zamíchat, protože pěna nám spadla. A já jsem na to teda zvědavá, ale. Tak. Kávu nesladím. Protože pokud chci zjistit správnou chuť, tak kávu nesladím, nechám spádnout ten logr, jak se říká po česku, ještě chviličku. Přivoníme, jak takhle voní. Vůně se nezměnila. Čoče, cítím v tom a počkej. Jo, kardamon, muškátový oříšek, čoče, vzdálený třešňovej sad. Vůně třešní. Chuť třešní. Už se taky těšíte na třešně, až budou, že? Já taky. Jo. Třešně nebo višně? Něco takového, třešně. Ale co je bonusem, tak v tom ta firma nelhala, že tam je kořeněná hořká chuť a hlavně chuť hořské čokolády, čověče. Výborný esembácký. To tedy jo. Až si k tomu musím fajfko zapálit. Jak starý Vávra. Takovýmu výbornému esembáckýmu, hle,
Já teda jako jsem si odvykla, teďkom přepiju samý ty vietnamský, že jo? No, si člověk zvyk trošku, ale zvyk na jiný kávy, taky jo. Ale počkejte, já to trošku zdusím. Výborně. Ale ono to je dobrý, prostě ty kafička si prostřídat. Jo, nepít třeba jenom tureckou z Jezvy. Nepít jenom pořád ze French Pressu. A hlavně nepít pořád jenom ty instantní. Jo? Protože kombinace káv vám rozšíří obzory a vy se vlastně díky vychutnání těch kafiček rozletíte do celého světa. Hm? A hlavně bacha na to. Jak jsem mluvila o té divadelní hře, hele, hodně rodičů si musí uvědomit, že prostě děti nemůže nutit. Jako, hele, ten je chudej, jo, ten, ale i ten bohatý, že jo, tak toho si vezmeš a toho, ten je chudej, tak toho si ne, to, protože ono to pak může dopadnout bledě, že jo, může to dopadnout tragicky, fatálně. I ten starý Lízal, ten otec tý Mariši toho potom litoval, jo. Taky chtěl Marišu zpátky, ale Mariša se zakousla a řekla, že už prostě ne. Tatičku, tady jste mi dali ženicha a s tím já budu až do smrti. Do smrti Vávry. No. Je to fajn. Tak si z toho vemte muster, přátelé. Inspiraci. A jeden z vás už se teďkon může těšit. Protože ta káva Mariša paputuje právě k němu. Krásný den a čau Jarka Brky.